Tolik tedy dopravní informace, je přesně 9:30 a Jan Zika už má další zprávy. Hezké dopoledne. Pěkné dopoledne taky u zpráv. Zástupci Kyjeva budou dál vyjednávat na východě Ukrajiny o uklidnění situace. Vzbouřenci zatím jejich výzvy odmítají a chystají další protesty. V Doněcku v noci protestující obsadili sídlo oblastní prokuratury. Policie je už z budovy vytlačila. Spojené státy mezitím rozšířily sankce vůči Rusku. Tentokrát se dotknou 7 krymských prominentů, kteří se podle Washingtonu podíleli na odtržení poloostrova. Nikdo v této místnosti, včetně mě, si nemyslí, že by byly potřeba další sankce. Cílem je dát Rusku najevo, že musí ustoupit. Stejně tak je ale zřejmé, že pokud to neudělají, budou dělat nezákonné kroky a narušovat suverenitu Ukrajiny, svět na to jednohlasně odpoví. O hazardu na Praze 8 rozhodne referendum. Městská část v počtu heren a kasín vede. Aby zařízení zmizela, musí se pro jejich zákaz vyslovit 35% místních. Tamní sdružení, která proti hernám dlouhodobě bojují, ale nesouhlasí s termínem referenda. Obávají se, že dnes přijde málo lidí. Policisté očekávají 2 rizikové fotbalové zápasy. V pohotovosti budou hlavně v Ostravě, kde hraje Baník se Slováckem. A při posledním utkání se tam fanoušci poprali s policií. Škody se vyšplhaly na 500 000. Sledované bude i derby mezi Spartou a Slávií. Policie bude mimo jiné hlídat pochod slavistických příznivců na Letnou. Po celé trase bude dohlížet speciální pořádková jednotka a bude okamžitě reagovat na jakékoliv protiprávní jednání. Využíváme systém elektronických turniketů, které v rámci bezpečnosti jsou pro nás naprosto zásadní, protože díky nim máme možnost monitorovat vstup osob k nám do areálu. Je to 20 let, kdy se ve východočeské Litomyšli sešlo 7 středoevropských prezidentů, včetně Václava Havla. Ten je do historického města pozval, aby navázal novou éru vztahů v regionu. Litomyšl k tomuto výročí připravila výstavy a slavnostně představí voskové srdce pro Václava Havla. Uplynulo 70 let od narození Karla Kryla, jednoho z nejznámějších českých písničkářů. Na jeho rodném domě v Kroměříži odhalí zástupci města pamětní desku a odstartují tak sérii vzpomínkových akcí. Karel Kryl byl hlavním představitelem československého antikomunistického protest songu. Zemřel na infarkt v roce 1994. Speciální vysílání nabídne 24 dnes od 13 hodin a 5 minut. Hlasy soudních znalců a padlých andělů. Řvou ústa slavných starců z reklamních panelů. A jaro karty míchá. Pro záda schrbená. On taky dovedl řadu věcí z budoucnosti odhadnout. V některých se mýlil, to ano. Ale určité věci předjímal a musím říct, že docela úspěšně. Bohužel měl pravdu i v některých těch svých kritických předpovědích. Vodáci dnes na několika místech zahájí sezónu. Na Brněnské přehradě to bude už po 68. V Českém Krumlově symbolicky odemknou Vltavu a pokřtí vodácké nováčky. Ve Vyšším Brodě zase odhalí putovní pomník Járy Cimrmana. Severovýchod Austrálie zasáhl cyklon Ita. Nárazy větru dosahovaly rychlosti až 230 km za hodinu. Tropická bouře postupně slábne, přesto způsobila škody a může být dál nebezpečná. Už dřív postihla Šalamounovy ostrovy. Zabila tam 23 lidí. Ten vichr strhával vedení, strhával střechy a ten severovýchod Austrálie byl docela dost zasažen. Silný vítr způsobil i vysoké vlny, takže ty pobřežní části už během včerejšího dne byly zaplavovány. Bylo evakuováno množství lidí. Máme doporučeno už zůstávat doma a máme i zákaz, že už nemáme chodit i na pláže. Kdo nepotřebuje do nemocnice, má zůstávat doma. A vlny mají teď 2 metry a přehoupli se vlny, takže domy jsou teď už i zaplavené některé na pláži. Návrat normálu by měl mít v pondělí, protože ještě očekáváme ten cyklon a 120 km za hodinu vítr. Že ještě očekáváme, že ještě budou nějaké výpadky elektřiny.
Hezký den, Sparta nebo Slávia, kdo vyhraje fotbalové derby? Odpověď hledejte ve vysílání ČT Sport. Právě dnes můžete sledovat 281. derby mezi Spartou a Slávií. Náš přímý přenos začíná ve 14 hodin a 20 minut. Odvěké rivaly dělí před 24. kolem Gambrinus ligy propastných 38 bodů, což je největší rozestup v historii jejich soubojů. Sparta má v čele 8-bodový náskok před Plzní, zatímco 14. Slávia je pouhý bod nad sestupovým pásmem. Fotbalisté Bohemians 1905 si udrželi svoji šanci na záchranu v Gambrinu slize v domácí předehrávce právě aktuálního 24. kola. Totiž porazili Teplice 3-1. V utkání Teplic na hřišti Bohemians Praha 1905 se poprvé od svého návratu představil ve žlutomodrém dresu Martin Fenin a nástup měl skvělý, svou hlavičkou dostal hosty do vedení. Za 5 minut bylo ale vyrovnáno, Josef Jindřišek krásně překonal Grigara z přímého kopu. Po hodině hry se předposlední tým tabulky dostal do vedení, křižnou střelou se prosadil Petr Nerad a za 10 minut pak vítězství Klokanů stvrdil Jakub Hora, který byl po Neradově centru před prázdnou bránou. Bohemians překvapivě porazili Teplice 3-1. Martin Havlát hat-trickem vystřílel výhru San Jose 5-1 nad Coloradem a osladil návrat Tomáše Hertla do sestavy Sharks, ve které chyběl český hokejista od prosince. S golmanem Francouzem v bráně uspěli čeští hokejisté proti Dánsku i na podruhé. V zápase Eurohockey Challenge v Děčíně Češi vyhráli 2-0. O branky se postaral debutující Jakub Válský a druhý gol dal Lukáš Radil. Playoff basketbalové matony NBL dnes pokračuje dalšími zápasy. Na ČT Sport vysíláme duel mezi Prostějovem a Kolínem. Sledovat ho můžete od 12 hodin a 15 minut. Vyřazovací část začala včera a Opava porazila Děčín 76-71. 36-letý křídelník Ladislav Sokolovský získal v české lize 11 titulů a mladému opavskému týmu se jeho zkušenosti ve vstupním duelu play-off hodily. Důrazný Děčín, který střelecky táhl 15-bodový Luboš Stria, vedl v poločase o 6 bodů. Ve třetím dějství se ale Opava vrátila rychle do hry a svůj podíl na tom měl i Sokolovský. Ve vyrovnané koncovce trefil důležitou trojku Petr Dokoupil a Opava po 10 letech v play-off zvítězila. Děčín na úvod čtvrtfinále porazila 76-71.